Jmenuji se Ivana Kotoučková, jsem osobní trenérkou ve fitness, výživovou poradkyní a koučkou v osobním rozvoji. Pomáhám lidem k zdravějšímu životnímu stylu, a to bez ohledu na věk či pohlaví, a mou klientelou jsou jak děti nebo dospívající a stejně tak ženy i muži v jakémkoliv věku. Jsem Milada, je mi 57 let a při výšce 180 cm vážím 92 kg. Jivu jsem poznala tak, že jsem chodila na lekce jogy v Radotíně. Ta joga mi ovšem nevyhovovala, protože jsem nebyla dost stabilní, pevná, bolela mi kolena, prostě trápila jsem se. Narazila jsem ale ve fitku na jeden inzerát a zaujalo mě, že nabízí komplexní přístup. A brzy se ukázalo, že její přístup je účinný. Lidi mi začali říkat, že jsem nějaká jiná, takže se mi zvedlo i sebevědomí. Začala jsem si hlídat, jak chodím, jaké mám budení těla. Navíc jsem dostala i pochvalu od paní doktorky na diabetologii, protože se mi z ní snížila hladina cukru v krvi. A i za úbytek váhy. S Ivou se mi pracuje dobře a chci pokračovat i dál. Sice už vím, jak se na každém stroji cvičí, co mám dělat, jak to mám dělat, ale zkrátka už jsme si na sebe dost zvykli a myslím, že bez ní by se mi tak dobře necvičilo. Asi největší pokrok na sobě vidím v tom, že se udržím na bosu a dokonce na něm cvičím i s činkama, protože na začátku jsem se na ní ani nedokázala postavit. Křečovitě jsem se i vydržela a prosila, ať mě z toho sundá. I na tu jogu občas zajdu, protože jsem zjistila, že díky tomu, že jsem schodila něco kolem břicha, už udělám i několik dalších cviků. A taky hlavně jsem si vůbec nedovedla představit, že budu natáčet tohle video.